And I am the founder of Aim Higher Africa. Now, Aim Higher Africa is a specialist education and entrepreneurship not-for-profit with the focus of building a continent of young, empowered African entrepreneurs through the use of education and information technology, with the goal of bridging the gap between poverty and prosperity. Víc Hydová žena, která vyrostla ve Velké Británii, ale v posledních letech působí v Ghaně. Jde o aktivistku, podnikatelku, novinářku, která skrze organizaci Aim Higher Africa usiluje o zlepšování vzdělání pomocí komunikačních technologií. Působí taky ve vedení Obamovy africké nadace. Teď je v Praze, protože se v Česku vůbec poprvé rozdávají Global Social Awards, tedy globální sociální ceny. Do české metropole se sjeli na 40 takzvaných influencerů, tedy lidí, kteří se snaží prostřednictvím sociálních médií působit na ostatní. Píza Hajdová teď u nás v Událostech komentářích. Dobrý večer. Thank you for having me. Děkuji za pozvání. Velice se těším na to, na ten rozhovor. Já jsem vyjmenoval řadu profesí, jim se věnujete, a to jsem ještě neřekl, že jste se také živila jako dětský psycholog, no psycholožka lépe řečeno, že učíte. Kdybyste měla sama sebe popsat několika málo slovy, jaká by to byla? V současné době pracuji pro Forbes Africa v oblasti digitálních médií. Maha Afrika, to je další neziskovka, kde pracuji a kde spolupracujeme na tom, jak pomoci mladým podnikatelům, aby vybudovali udržitelné biznesy. Máme velký dopad, daří se nám získávat zájem tisíců mladých podnikatelů a jsem velice ráda, že v rámci Global Social Awards mohou být v Praze. Setkala jsem se s celou řadou zajímavých lidí z celého světa a setkala jsem se i s jednou z organizátorek tohoto podniku, která se zhostila tohoto svého úkolu skvěle. Jsem velice rád, že mohu být v Praze. Řekněte mi konkrétně, jak zlepšujete vzdělávání v Ghaně skrze moderní komunikační technologie? To, co děláme, je, že pracujeme v určitých oblastech, kde žijí znevýhodnění lidé. Nabízíme jim vzdělávání, nabízíme jim způsob, jak vybudovat podnikání. Třeba někdo má malý obchůdek, jak zainvestovat a jak se naučit základní vědomosti, jako například matematika, zlepšení jazykových dovedností v angličtině, jak obrat převtělit nebo přetavit v zisk. Dáváme jim nástroje k tomu, aby se stali sobě stačnými. Bohužel v Ghaně je řada lidí velice chudých. A když nebudeme schopni jednotlivcům dát sílu k tomu, aby se starali sami o sobě a postarali sami o sobě, tak situace v Africe se nezlepší. A my soustředíme pozornost na jednotlivce, aby zlepšili situaci celých komunit. V tom, co děláte, čeho je přesně zapotřebí, aby mladí lidé v Africe a v Ghaně konkrétně zůstávali a nevydávali se třeba hledat lepší život do Evropy? Myslím si, že existuje porozumění mezi africkou komunitou, že abyste nalezli lepší život, je třeba opustit svou zemi. Ale v Africe, na africkém kontinentu, je velký potenciál, který ještě nebyl využit. Jsme schopni věci změnit. Je třeba lidem dát možnost využít svůj nezměrný potenciál na africkém kontinentě, v Ghaně. A proto spolupracuji se různými organizacemi, pracujeme na podnikatelských inkubátorech, které budou generovat podnikatele pro africký kontinent. Vy máte na sociálních sítích 1,5 milionu lidí, kteří vás sledují. Jak těžké je mezi nimi najít příběh, konkrétní osobu, které vaši činnost nebo vaše činnost nějakým způsobem pomohla?
Myslím si, že co se týče followerů, tak je důležité platformy řídit tak, abyste vypracovali určitý příběh. My se snažíme dát hlas těm, kteří hlas nemají, například lidem bez domova. Když dáte takový příběh na sociální média, jak vzdělávání změní jejich život, tak to bude mít dopad na daleko větší oblast populace. Tak mi řekněte jeden konkrétní případ, jeden konkrétní příběh jednoho člověka, kterému jste pozitivním způsobem ovlivnila život právě tou činností, kterou děláte. Byl zde jeden člověk, který měl kolo a vyzvedával lidi a vozil je na určitá místa a v Africe byl schopen expandovat svůj biznis. Teď má taxislužbu a zaměstnává další lidi. On se ocitl ve vůdčí pozici. Investovali jsme do něj, on investoval do sebe, akumuloval zisky a byl schopen dávat zaměstnání dalším lidem. To podobné jsme dělali s ženami na tržišti. Tam ženy nosí těžké náklady na hlavě a vydělaví méně než dolar denně. A my jsme se snažili ty ženy kontaktovat, vzdělávat je a vracet je do pracovního systému na základě systému a struktur, kdy se stanou finančně nezávislí. A je to něco, co probíhá už určitý čas a snažíme se, aby lidé o sobě uvažovali jinak. Lidé se rodí do chudoby, do těžkých podmínek a bez toho, aby někdo konkrétně zasáhl do jejich životu, je těžko vytvořit dlouhodobou změnu. My pracujeme na konkrétních případech. Můžete prodávat ovoce, můžete být někdo, kdo prodává automobily, boty, cokoliv. A pro vás budeme snažit nastavit konkrétní podnikatelský model. Bohužel nemůžeme pomoci každému, ale jsou to ty drobné změny, které mohou dosáhnout zásadních výsledků. Please, Hyde, thank you so much for coming. Good night. Thank you. Thank you very much. A na závěr úplně čerstvá zpráva z Bruselu. Předseda vlády Andrej Babiš